sobotu 12. října ukončil tenisový klub Slavia Orlová oficiálně tenisovou sezónu 2024. Akce se konala za příznivého počasí a přilákala mnoho členů klubu i jejich rodiny. Pro naše příznivce jsme nachystali ráno tradičně pro děti tombovu, s tím, že děti dostanou vždycky lístečky do tombovy, každý dvakrát vyhraje, vybere si různé ceny. Dovezli jsme skakací hrát, mají tady všecko zdarma, od pití přes jídlo a máme takový udělaný den pro děti a pro rodiče a tak si to užijeme. Počasí nám přeje, takže myslím, že každý rok jsou spokojení, takže snad i letos. Součástí programu bylo i charitativní gesto, které se stalo již tradičním. Každý rok pořádá tenisový klub Slavia Orlová sbírku pro malého Alexe, který se narodil s vrozeným syndromem, který mu neumožňuje chodit a tak je upoután na vozík. Se mi líbil takový nápad, jak basketu dělají, každý koš pomáhá, tak my zase tady děti naše učíme, že každý gem pomáhá a za každý gem, co vyhrajou děti, jde koruna na Alexe. A za ten rok to pozbíráme a prostě vždycky ještě mi tady rodiče někteří na něj přispějou a rádi mu vždycky pomůžem s nějakým problémem, který potřebují rodiče finančně vyřešit. A letos vlastně máme pro něho takový zvláštní dárek ještě, protože začal hrát šachy, přál si velké šachy, tak jsme mu je tady pořídili. A my to děláme pro něj, je Orlovák, je náš, to děláme jenom proto, aby on měl kvalitnější ten život, pokud to jde. Návštěvníci si užili den plný sportu a přátelské atmosféry. Jak ale prezident hodnotí letošní sezónu? Letošní sezóna je taková, řekl bych, klasická. Dospělí v divizi skončili na druhém místě, což je pěkné, o jeden zápas nepostoupili do druhé ligy, ale nevadí. Chceme to do budoucna, jakoby zase s odchovancema vyhrát. Dorostenci super, ti skončili v extralize na 5. místě. Starší žáci, ti skončili na 6. místě. No a jednotlivci na těch turnajích. Mladý Tomica vyhrál velký turnaj v Ostravě. Karolina Kubaňová nás reprezentuje na těch mezinárodních turnajích. Je to všecko na těch facebookových stránkách, protože je toho strašně moc, takže kdo máte zájem, podívejte se. S koncem sezóny přichází také přípravy na zimu. Teďka vlastně končíme, teď děti budou pouštět raketu z ruky a budou mít klasickou přípravu fyzickou. Tak jak to mají hokejisti v létě, fotbalisti v zimě, tak u nás je říjen takový, takže teď hodí rakety do kouta a budou jenom běhat, budeme hrát fotbálek a různé zábavné hry. Jedeme s nima do hopjumpu, to jim každý rok děláme, s tou jsou nadšení, že je vozíme do hopjumpu do Ostravy a potom je vezmeme ještě možná na nějakou túru a 1. listopadu bychom měli zahájit v našich dvou nafukovacích halách, což vypadá, že to je asi letošní poslední sezona v těch nafukovačkách a pak se snad za rok dočkáme pevné haly. Vedoucí klubu poděkovali všem za účast a podpořili hráče, aby se těšili na další sezóny pod střechou haly. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová.